Dobrý den, Tomáš Jirkovský Remax. Jsem na Kladně v rozdělově u Šelky před bývalou budovou služeb OKD. To jsou byty a přízemí je využíváno pro komerční účely. Jsou to lékařské ordinace, kanceláře, obchody a důvod, proč jsem tady já, je 10-metrová kancelář k pronájmu. Je po rekonstrukci, s postavou okne, vyštukovaná, vymalovaná, podlažbu na podlaze. No, pojďme se na to raději podívat. Naše kancelář se nachází uprostřed chodby. Za dveřmi se ukrývá 10 metrů čtverečních vybaveného prostoru. Máme tady prostory, židle, skříně dokumenty, postové okno, všechno, co taková jednoduchá provozovna, třeba účetnictví, potřebuje. Sociální zařízení je na konci chodby a je společné pro všechny ostatní kanceláře, obchody, lékařské ordinace a podobně. Klasika, dvě umyvadla, záchody pánské a dámské, nový kombík, dlaždičky, no a hlavně hlasitý větrák. Chodbou od hlavního obchodu se dostaneme k chránkám. Jedna z nich patří k naší kanceláři. Největší reklamu ze všech provozoven, které jsou v domě, má papírnictví. Dále se v blízkosti nachází kulečníková herna, dominanta památkově chráněné věžáky, no a tady zastaveniště je zmiňovaná Šelka a Penny Market. Závěrečný záběr si uděláme u zadního obchodu. Viděli jsme malou hezkou vyrobenou kancelář za dobré peníze. Pokud vaše podnikání potřebuje právě takovou, volejte moje telefonní číslo 739 544 135. Těším se na vás.